Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska jsme s Kovalským. Juj! A dneska utíkáme před průšou, která je někde tady, jakože a je. A běžíme pryč. Au! Ale je to nemožné kvůli toho, že ona je strašně rychlá, že jo lidi? A my se jí strašně bojíme. Že jo, Kovalský? Jo, už utíkám. A děkuji moc za 30 zhlédnutí před videem. Děkuji moc za 30 zhlédnutí a doufám, že dostaneme i 100 odběratelů, že jo, Kovalsky? Jo. Já zdrhám. Protože vím, že někdy tady bude průša. Za mnou není. A do prči z průša. To je slepá ulice! Lidi tam byla slepá ulice. Já to jdu zabít. Já to chci zabít. Pojď to zabít! Kurňa! Au! SMGčko! Jedu pryč! Lidi, jedeme pryč! Kovalsky, pojď jedeme do toho bludiště. Na těch kárkách. Jedem! Au! Aha! Jele, jedem. Mám kárku. Ne! Počkám se, až odjede. Nebo odejde. Tak teďka se spawnu si kárku a jedu. Jedu! Made in Tokyo. Jedu rovnou do bludiště lidí. Jedu! Kurňa! Ečkem vyjdu? Kurňa, já jsem jí zablokoval cestu. To není lidi vůbec fair, on nás tady furt zabíjí a my ji ani zabít nemůžeme. Kovalsky nepodvádí, nelítej. No tam, já se spawnu. I did drift in Tokyo. Drift do prčic. Do prdílky. Spawnu si kárečku a jedu. Jedu, rychleji. Dej turbo! Jedu turbo! Jau! Drále! Já se už nemůžu spawnout, tady je maximální. Musíme zdrát Kovalsky, už nemůžeme spawnovat. Je to střelí! Já to hodíme RPGčkem. Pojď sem, průšo, boj se mě? Pojď sem! Co běžíš za Kovalským? Pojď na mě, mám RPGčko, podívej. Dobrý, tak. No běží za tebou Kovalsky. Tak, běžím rychle. Běžím sem. Není možné, aby mě tady našla. Já jsem odpálil i sám sebe, super. Jo, dobrý nápad.
Auto! Jedu na plné kule! Tak, Rusa. Jedu! Uá! Aha, letím! Musím si do lidí nějak pomoct. Moje plány mi vychází. Teď vyletím. Ozakej, můžem to dát? Ne, nehýbej s tím, ty debile. Nebo spíš Kovalský. Ona jde za mnou. Nehýbej s tím. Dej to, Kovalský, polož to, potřebuji vyletět. OK. Ano, Kovalský, hezky, ty jsi borec, že jo? Sorry, že jsem ti tak řekl, jo, ale... Jakže... Jau! Ona mi ještě zajede průša. Ona mi normálně dodělá. Ale já se nevzdám. Jo! Ne! Tajo! Teď vás zdrháme, okamžitě zdrháme pryč. Já jsem musel si trošku pomoct, ale prostě museli jsme se tady nějak dostat. Průša! Tak. Tak, teďka se otočím tady. Ale. Chci spawnout tu nejrychlejší babetu. Já nemůžu. Já jsem hezky na těch hradbách. Kurňa. Ve mně skáče. Vyčistil jsem všechny vozidla. Hej, je tam ta průša ještě? Nevyskočíš. Kovalský si hraje s průšou. Zdrám motor pryč, já jdu pryč. Nevyskočí. Jste na ulici. Uj! Dlouho to je skákat. Kovalský, pojď na tu budovu tady. Jo. Na tu levou. Já jsem tady na střeše, čekám. Se bojím, že tady přijde ta průša. Ta nepřijede. OK. Jde průša. Jde průša, Kovalský. Pálším máš. Já skáču dolů. Au, jau. Au, schoval jsem se tady za to. Jsem za tím. Už se skáče. Jsem za to rampou. Tady se průše nemůže dostat. Ne. Já chci
na tu rampu. Průša. Airborta. Kovářsky. Jedu. To je rychle. Jedu 100 km v hodině. Woohoo! Baby spin my world. Kurňa. Máde drift. Lidi, honí mě průša. Takže mi napadá, že počkám na Kovalského, vyskočím na tu rampu. Dobrý, průša mě nechala. Takže jdem. Otočím se. Čelkové jsme měli utíkat před Sonicem. Přesně tak, Kovalský. Pojď! Já nevyletím. Momentálně jsem spadl do uličky, s tama není východ. Jak se tam dostal? Letem. No, tak. Nechám ho tam. Já si tady zatím udělám. Já taky si vezmu airbortu a jdu. Na plné kule. Na plné gule. Ale to točí. To je blbé. Já nechci, aby to dělalo drifty. Ona mi do baráčku vletěla. Průša jedna. Může to přestat točit? O to furt točí. Jsem tu nejhorší. Vyšel. Namířenou jedem! Dostali jsem. Já taky. Ale si musím zastavit střechu, než mi tady zase vleze. Či kde jsi? No, to je speciální bunkru. Jaké speciální bunkru? Nikdo nedostane se na jedním rohem a druhým rohem. Já chodím tady mezi těma. Ona se tady propokoval. Jak? Tak ne, tak jdu zpátky. Jdeme zpátky, lidi. Takže asi už tady se budeme loučit. Pokud byste chtěli part 2, určitě dejte like. A my si s vámi loučíme, že jo, Kovalsky? Jo. Čau!